to natáčí. Jo, už to natáčí, tak jeď. A turuj. Počkej, jak je tam... Bacha na Apollo. Tak tě neotřeš. Autoškola. Autoškola Ultra. Starter Scheiße. Afo autoškola. Cukáme. A jdem na bubáka. Nebrzdí to. Já se s tebou bojím jet, když to nebrzdí. A se s tebou někdy bojím jet, když to brzdí. Nenapad do Alfy, to bylo hodně blbý. Zkusil jsi ty brzdy, vole? Jo. Ten najď normálně na prostředek. Stůj. Nech to jet. Dám rukav. Dobrý. Tak po dlouhé době to zase vrčí. Díky tady tomu, který mě k tomu furt dokopává. Cvičí nám to. Máme tady tuzing výfuk.